Letos je tomu 375 let, co Švédové neúspěšně obléhali Brno. Bylo to něco, co se v té době nedalo očekávat, protože ta přesila švédských vojsk byla skutečně velmi významná, takže jsem na to skutečně pyšná. Při příležitosti tohoto výročí se uskutečnil v centru města festival Den Brna, na který se sjeli osobnosti z celé Jižní Moravy. Tak Brno je hlavní město Jižní Moravy, takže si myslím, že když se slaví takhle důležité výročí pro Brno, odhaluje socha takhle důležitého člověka, tak jsem tady rád byl. V kostele Nanebevzetí Panny Marie se uskutečnila bohoslužba a poté byla před chrámem slavnostně odhalena nová socha jezuitského kněze Martina Středy, který patřil ke stěžejním organizátorům úspěšné obrany Brna. Páteru Středovi a jeho činech moc lidí zatím nevědělo. Já jsem nevěděl, kdo páter Martin Středa je, ale domníval jsem se, že to je tím, že nejsem z Brna a pocházím z Ústeckého kraje, z druhého konce republiky, a myslel jsem si, že to je tím. A když jsem si dohledával nějaký prameny a informace o páteru Martinu Středovi, tak jsem byl překvapený, že tu sochu, jak říkal tady pan náměstek Hladík, jak to, že tu sochu už dávno nemá. Opravdu to byl pro mě šok, ale zjistil jsem časem, že to není tím, že jsem z Ústí, že opravdu nikdo neví nebo nevěděl do dneška, kdo ten páter Martin Středa je. Doufám, že dneska se nám to povedlo trochu napravit. Já se přiznám, že jsem se o něm dozvěděl podrobněji až teď, když jsem se chystal na tady toto odhalení, a i v kázání, v těch projevech o něm zaznělo spoustu zajímavých informací. Myslím, že to je opravdu důležitá osoba a že kdyby té opory nebylo, tak by Brno vlastně možná nebylo takovým městem, jako je dnes. Lidé se začali zajímat i o to, proč má socha pátera Středy u nohou dělovou kouli. My jsme vycházeli s kolegou Kratochvílem, s architektem, z legendy, která pravila, že poslední dělová koule vystřelená Švédy se páteru Středovi zastavila u nohou. To bylo na první dobrou, to se mi líbilo natolik, protože to umožňuje hezkou výtvarnou zkratku v tom smyslu, že je to klasický křesťanský souboj dobra se zlem, jako ta koule, to zlo, válečná vřava, agrese a modlitba zase čistota, morální síla, nějaká meditace. Tak tenhle ten kontrast byl natolik jako zajímavý, že jsem věděl, že to prostě chci, a další důvod je, že ta modlitba, ten sevřený tvar, je jako sochařsky velice vděčný. Po odhalení sochy pokračoval festival historickým průvodem vojsk, který vyšel z Denisových sadů přes náměstí Svobody až ke kostelu svatého Jakuba. Zde velitelé s představiteli brněnského magistrátu položili připomínkový věnec na hrob Luise Radujta de Suš, muže, který byl při obléhání Švédy velitelem městské obrany. Následně venku čekající vojáci vypálili čestnou salvu. Brno ani Brňané na svou historii nezapomínají a podobné akce jako festival Den Brna poukazují na to, že je co připomínat a že druhé největší město v republice má být na co hrdé. Z Brna Ondřej Strachota, Televize Spolu. V případě, že jste šli okolo brněnského magistrátu, tak jste mohli vidět, že tam nyní vlají dvě vlajky. Sice jsou obě v červeno-bílých barvách, ale neznamenají to stejné. K symbolu Brna přibyla historická vlajka Běloruska. Členové rady města jsou znepokojeni situací v oblasti lidských práv v této postsovětské republice, která se vyhrotila především v souvislosti s letošními prezidentskými volbami. Je to symbolický akt, který podporuje občanskou společnost a boj proti popírání základních lidských práv. V poslední době byl brněnský magistrát hodně zmiňován v médiích i v souvislosti se zásahem Národní centrály proti organizovanému zločinu na radnici městské části Brno-Střed. Hospodářské noviny dokonce uvedly, že dochází k prověřování vysoce postavených brněnských politiků ODS kvůli podezření, že kupčili s brněnským majetkem a brali milionové úplatky. Podle bývalého starosty Rojetína Pavla Hubálka, jehož policisté stíhají, a hrozí mu vězení za kupčení s městským majetkem, byl součástí systému, který kromě jeho osoby dál tvořili politici ODS. Mezi nařčenými jsou i lidé v nynější městské radě z této strany.
Já opakovaně uvádím, že jsem se nedopustila ničeho nezákonného, co mě říká pan Hubálek. Opakuji, že o této situaci víme již více než rok. Je s podivem, že byť se to má týkat období let 2010 až 2014, tak o tom začal vyprávět pan Hubálek na přelomu roku 2018 a 2019, to znamená těsně po komunálních volbách, kdy bylo ustavující zastupitelstvo. A také to tak činil v době, kdy byl vazebně stíhán, což mě vede k závěru, že tím chce získat statut spolupracujícího obviněného. Primátorka města Brna se netají tím, že pana Hubálka zná, ale proti jeho výrokům o korupci podala společně s kolegy z ODS trestní oznámení. Proto byla také se svými kolegy vyzvána policií k tomu, aby přišla podat vysvětlení. Mohu říci, že ta situace je pro mě samozřejmě velmi nepříjemná. Na druhou stranu mohu říci, že jsem ráda, že téměř po roce a půl, kdy bylo z naší strany podáno trestní oznámení proti panu Hubálkovi za křivé obvinění, že budeme moci policii České republiky podat naše vysvětlení a náš pohled na věc. Celá situace nebude mít vliv ani na koalici, která je nyní ve vedení brněnského magistrátu. Koaliční partnery my opakovaně informujeme, jak už jsem řekla, pro nás ta informace není nová, takže my jsme koaliční partnery o tom informovali již přibližně před tím rokem a půl. Vždy, když tedy je něco nového, zejména jsou to tedy články v médiích, nebo teď to byl ten policejní zásah na úřadu městské části Brno-Střed, tak jsme v kontaktu s koaličními partnery. V tuto chvíli mohu říct, že já vnímám jejich podporu. Na druhou stranu otevřeně říkám, není to příjemné pro nás, pro ODS, ale není to samozřejmě příjemné pro nikoho z radnice, protože obecně, když kdokoliv z činných politiků je spojován s nějakou nezákonnou činností, tak to nedělá dobré světlo, zejména pro občany, kteří by měli věřit samozřejmě v právní kroky těch lidí, kteří je zastupují. Z Brna Honza Sadílek, televize Spolu. Pandemie nového koronaviru způsobila řadu efektů. Jedním z nich je, že pravděpodobně více obyvatel České republiky stráví letošní rok doma. Brno je jedním z měst, které se snaží přilákat více návštěvníků a být atraktivní i pro místní obyvatele. Zřídí například další veřejné grily. V dnešní době město Brno má 6 takovýchto grill pointů na území přehrady. Každý si musí přes webový formulář dopředu zarezervovat, který konkrétně bude využívat a jaký čas. Zároveň pracovníci lesů města Brna jsou těmi, kteří pravidelně každý den ty místa uklízí, jsou tam odpadkové koše, tak aby to bylo hezké. A my chceme přidat další 3 takovéto místa, a to konkrétně na Sokoláku, na Ostré Horce a pod Dymou, takže tam by mělo vzniknout další 3 takovéto grilovací místa. Nové grily budou vypadat podobně jako ty, co už v okolí brněnské přehrady můžete najít nyní. Ten vlastní gril s obslužnou lavičkou, s nějakým odpadkovým košem, to znamená něco podobného. Když jsme to pořizovali někdy v letech 16-17, tak jedno to místo přišlo zhruba na 75 tisíc korun. My jsme dneska vyčlenili trošku více, protože nevíme, jestli se třeba ty ceny od té doby trošku nepohly. To znamená, předpokládáme, že to jedno místo bude stát maximálně 100 tisíc korun. 3 nové veřejné grily nemusí být do budoucna poslední. Pokud ta obliba bude, tak můžeme zřizovat i další grill pointy. Určitě naše veřejné městské parky jsou tím vhodným místem, kde tuhletu infrastrukturu doplňovat, takže určitě jsme přístupní třeba podnětům od občanů. Marie Kadlecová, televize Spolu. Já už se nyní nacházím na Parníku a jsem na cestě do Kormidelny, kam mě pozval sám pan kapitán, takže hned na začátek bych se zeptal, jak dlouho už řídíte.
Tak já dělám kapitána už od roku 1988. Řídil jsem plavidla na Orlíku, na Vranovské přehradě, na Dalešicích. Na Vltavě jsem dělal lodníka. Tady nejezdím jenom s touto lodí. Začínal jsem na lodi Kiev a teď je tam před lodní dopravou jezdní restaurace a jmenuje se Veveří. Ovládání takového kolosu může vypadat jako jednoduchá záležitost. A tak nás zajímalo, jestli během plavby zažívá posádka i stresové situace. Tak určitě zastavování z lodí u přístavního zařízení, teda přistávání, a tam se kolikrát stane za silného větru, že ta loď třeba se k tomu můstku vůbec nemůže dostat, krouží kolem toho můstku třeba 10 minut, než ten vítr trochu poleví. No a nebo se stane, že ten vítr to tlačí natolik, tak když ta posádka to potom pevně uváže, tak se odjede aj s můstkem do vody. To se stane tady, vlastně se to tady stalo hodně kapitánů, mám je taky. Pouze kapitán by provoz celé lodi sám určitě nezvládl. A proto s ním spolupracuje další lodní posádka. Vedle mě sedí lodnice Míša, která je připravena mi zodpovědět otázky. Takže Míšo, jak dlouho tady pracujete? Já tady pracuji 4 roky. My jednak jsme zodpovědní za to, že pomáháme kapitánovi v přepravě osob a bezpečné přepravě osob. To je první úkol. A další, staráme se o cestující, jde nám o to, aby byla čistá loď, za což my taky zodpovídáme. Většinou jezdí to jak zahraničním, tak i vlastně od nás z Česka cestující. My si s nimi třeba i můžeme povyprávět, zjistíme něco nového o jejich zemi, oni s námi zase sdílí své zážitky, takže je to zajímavá práce. A jak se stát lodníkem, Míšo? Tak dneska už je to velice jednoduché, stačí buď sem zajít přímo na přehradu a zeptat se našeho vedoucího, anebo si najít na stránkách e-mail a skontaktovat ho. Jestli ho vybere, může tady pracovat, ale musí samozřejmě složit nějaké školení, to se týče třeba zdravověda, pak nějaké informace, co se týče naší lodi, kde jsou baterie, aby mohlo řešit nějaké kritické situace. Jak si užívat přehrady co by lodník, to už víme. Ale jak se stát kapitánem, to je jistě taky velmi zajímavý cíl. Co všechno proto tedy musí budoucí kapitán udělat? Po těch určitých dnech, co by si zase najezdil jako lodník, bys mohl dělat zkoušky kapitánsky. To se dělá v Přerově na plavební správě. Parníky na brněnské přehradě jsou raritou v tom, že jezdí výhradně na baterie. Ty pohání elektromotor a neznečišťujeme životní prostředí. A s čistotou našeho prostředí souvisí i pořádek a čistota samotného parníku. Tu před plavbou uklízí její posádka. A loď, která zůstane jako mole, tak záložní posádka uklidí pořádně z gruntu tu celou loď, která tady zůstává a nejezdí. No a když skončí plavební sezóna, musí se parníky vytáhnout do zimního stání. A 3 lodě, které jednu zimu byly venku, tak jsou teď v hale a ty musíme jako ošetřit nátěry. To nejsou jenom lodě, jsou to i přístavní zařízení. Tak to musíme všechno, než začne plavební sezóna, a chystat tak, aby bylo všechno v pořádku. Lodníci v zimě studují, protože naše hlavní sezona tady na lodní dopravě je od dubna do října. A přes zimu i vlastně celý rok studujeme a tohle je naše práce na půl roku. A tak na závěr jsme se zeptali Míši, proč se jí tato práce lodníka líbí. Protože jsem nezažila ještě práci, ve které bych mohla být vlastně v přírodě, byla obklopená stromy, mohla si to v klidu užívat a promluvit si vlastně i s našimi zákazníky, kterými jsou vlastně cestující, takže v komplexu mi to přijde jako ta nejlepší práce, co jsem měla. Tak až tedy navštívíte parník, popovídejte si s usměvavými lodníky, ať vám ta cesta příjemně společně utíká. Pro televizi Junior Dominik Peška a David Tydlačka. V tomto dílu Otazníku jsme se vydali do brněnské zoo. Nepůjde ale o povídání se zvířaty, budeme hovořit s lidmi. Ahoj Michale, já myslím, že si po tak dlouhé době, co se známe, můžeme tykat. Ahoj Honzo, dobrý den.
Celkově zoo je to rozlehlý areál, asi je tu hodně práce. Samozřejmě, celoročně pořád je úplně jedno, jestli je jaro, léto, podzim, zima, jestli je 30 stupňů plus nebo minus, ale máme tady to opravdu hodně, ať už se to týká zvířat samotných, nebo toho okolí, expozic, sadů, tráv, je tady toho opravdu dost. Každopádně je tu určitě hodně zážitků, kdybys měl vypíchnout některý z nich. Tak vypíchnout, já můžu spomenout hned ten první, ten mám moc rád. Já když jsem tady nastoupil, to bylo rok 2015, tak probíhalo výběrové řízení a předtím jsem si samozřejmě šel tu zoo projít, abych si oživil, jak to tady vypadá. A při té procházce v Beringy jsem viděl malá vlčata. Tak jsem měl radost, protože předtím jsem takové štěstí neměl. A potom nějakou šťastnou náhodou mě přijali. Kolega, který mi tu pozici předával, potom se mnou procházel celou zoo, říká, tak Marku, tak co? Jak se mají vlčata? Ona mě vytřeštila oči úplně, začala žhavit telefony, volal všem chovatelům. A protože předtím o nich ještě nevěděli, tušili, že by mohli být, ale neměli to potvrzené, tak to se podařilo potom až mě, když jsem právě byl s ním po té zóně, on mi ukazoval, kde co a jak. Těch nových životů, když se to tak řekne lidově, tak tady je ale určitě nespočet během roku. Určitě, počítáme to v řádech stovek, každý rok za 400 nebo 500 mláďat, je jich opravdu hodně. Velkou část tvoří třeba plazy živočichové, menšího vzrůstu, někdy rybičky, ale jsou to řádové stovky. Dá se to vůbec počítat, ty zvířata, které tady jsou, protože asi to není jen tak jednoduché, občas některé někam se schová a tak podobně. Dá se to spočítat, my to dokonce pravidelně děláme, každý měsíc máme inventuru zvířat, kolegové to počítají, a takže to víme přesně do jednoho. Je to asi hodně lidí, kteří se starají celkově o zoo, protože to nebude vůbec jednoduché. Přesně tak. Ono je to samozřejmě rozdělené na několik částí, jak přímo chovatele, ošetřovatele, kteří se starají přímo o zvířata, pak samozřejmě ta druhá provozní část, to znamená nějaký ti manažeři, co mají na starosti všechny papíry, vyřizování, finance, HR a podobné věci, to máme taky. Navíc my máme tu specifikum, že máme ještě středíčko ekologické výchovy Hlídka na Špilberku a záchrannou stavici v Jinačovicích a nově taky virtuální expedici v Radnické, kde jsi také byl, kterou jste viděli. Je to asi hodně práce, ale zároveň plno zážitků, vůbec lidé okolo, asi to bude velký kolorit. Kolorit, jak se to vezme? Podle mě práce chovatele s těmi zvířaty je jedna z nejnáročnějších vůbec. Oni je úplně jedno, jaké venku počasí, jak jsem říkal, plus 30, minus 30, v každém tom počasí oni musí ven, musí se o ta zvířata postarat, uklidit jim výběh, připravit potravu, zkontrolovat je a je úplně jedno, jak na tom jsou, musí tam prostě jít, ať se děje, co se děje. Je to opravdu velmi náročné a podle mě opravdu jedna z nejdevětšnějších rolí. Na druhou stranu, oni to mají rádi, když s nimi hovořím, tak oni často říkají, že jsou rádi, že nemusí pracovat s lidmi, ale že mají ta zvířata, která jim svým způsobem rozumí a že se o ně můžou starat a vlastně jim pomáhat. Zvířata ale nemluví, tak je to kolikrát těžké vůbec zjistit, co se děje aktuálně, protože občas to bývá, že něco trápí dané zvíře, nebo naopak má z něčeho radost. Dá se to poznat? Záleží na konkrétním případě, ale ti chovatelé tady většinou jsou zkušení borci i kolegyně, takže většinou to poznají velmi rychle. Už taky s těmi zvířaty strávili nějaký čas, většinou jsou to poměrně dlouhé roky, takže to poznají velmi bryskně a podle toho se pak můžou rozhodnout, jestli to buď vyřeší sami, nebo případně zavolají veterináře nebo nějaké další kolegy. Jsou to tedy odborníci na svém místě, ale jak je to s tiskovým mluvčím? Je tam potřeba nějaké speciální vzdělání nebo ne? Tak já osobně, abych se přiznal, ho vlastně nemám. Já jsem vystudovaný učitel, mám zeměpis a občanskou výchovu, takže malinko jsem to tak jako líznul tu biologii a ta zvířata. Nicméně já jsem tady hlavně proto, že jsem měl dlouhou praxi v médiích, takže jsem věděl svým způsobem, jak ta práce funguje, co dělat. A ten zbytek to jsem se doučil potom postupně v průběhu těch let. V minulých letech se zoologické zahradě Brno celkem dařilo, byly tu rekordy v návštěvnosti, tak dá se říct, že pracujete na tom, abyste byli stále lepší a lepší. Samozřejmě, jako všichni, jako každá zoo, jako každá firma nebo instituce se snažíme ten vývoj samozřejmě urychlit, jak to jde, a snažíme se, aby to tady vypadalo lépe a lépe. Za ty roky předešlé, ty desítky let, tady máme ještě hodně co napravovat a vylepšovat a doufám, že se nám to daří, hlavně v těch posledních, tak jsme otevřeli spoustu nových expozic, další chystáme, některé jsou rozestavěné, tak já doufám, že ty, co připravujeme, vyjdou a že se nám je podaří nakonec realizovat. No a když bychom měli říci, proč by lidé měli znovu a znovu přijít do zoologické zahrady Brno, tak co je ten důvod, který vidí tiskový mluvčí?
Pro mě ten prvořadý úkol, který má každá zoologická zahrada a může ho podpořit každý návštěvník, je to, že my zachraňujeme živočišné druhy. To je v současné době náš primární úkol. My máme několik záchranných programů a každý, kdo přijde, tak už jenom tou svojí návštěvou je podpoří. Ať už jsou to želvy v Indonésii, nebo jeřáby a orly na Dálném východě, nebo tady v domácím prostředí třeba dudek, bobr nebo sisly, o které se já osobně také starám a mám je rád. To je první důvod a podle mě ten hlavní. Pak samozřejmě má nějakou vzdělávací funkci, to znamená, že se dozví spoustu nových informací. No a v neposlední řadě je to zábava, hlavně pro děti. Máme tady dětská hřiště, uvidí exotická zvířata, takže i v tomto smyslu si určitě přijdu na své. Hodně věcí se děje nejenom tady v areálu zoologické zahrady na Mniší hoře, ale také máte virtuální zoo, tak kdyby si měl krátce představit. Je to náš specifický speciální projekt, který máme jako první zoo v České republice i ve střední Evropě. My jsme si říkali, jak to zvířata, přírodu a vlastně zoo jako takovou přiblížit lidem, kteří do zoo nepřijdou z nejrůznějších důvodů. Napadlo nás právě tohle, šli jsme vstříc těm moderním technologiím, nakoupili jsme speciální techniku, která nikde jinde v České republice zatím není. Jsou to brýle na virtuální realitu, jestli lidé přijdou, nasadí si je a my jim tam spustíme speciální film. Je to super v tom, že oni se ocitnou přímo v daném místě, v přirozeném prostředí těch zvířat a ta zvířata mají všude kolem sebe, takže dokážou daleko více vnímat a snad je i lépe pochopit. Zoologická zahrada je tedy otevřena lidem a už se určitě těší, až bude znovu trhat ta rekordní návštěvnost. Určitě. Ta doba, kdy bylo zavřeno zhruba měsíc a půl, byla taková zvláštní, hlavně když to bylo na jaře, bylo moc hezké a my jsme zvyklí, že v tuhle dobu tady bývá spoustu lidí. Teď tady bylo lidu prázdno, nikdo tu nebyl, byl to neskutečně zvláštní pocit a já už jsem moc rád, že to je za námi a že teď máme normálně otevřeno a lidé mohou chodit. A zahrada ale není věc, která by se dala nějak vypnout a přijít, až bude znovu vlídněji, takže ať jsou Vánoce nebo běžný den, tak vždycky musíte tady být a určitě je to věc, která se nedá jen tak v uvozovkách zazimovat. Je to tak, v tom jsme v podstatě unikum, protože my máme otevřeno každý den, ať je to státní svátek nebo víkend, zima, léto. Tohle nehraje roli, ta péče o zvířata je v podstatě non-stop, nepřetržitá, takže my si jakoby nevýběráme a otevřeno máme pořád a to platí samozřejmě i o tu péči o zvířata. Tak já děkuji za to, že jsme mohli tentokrát navštívit zoologickou zahradu. Já také děkuji za návštěvu, doufám, že se uvidíme zase někdy příště a samozřejmě všechny zvuk nám na Mniší horu. Zoologická zahrada Brno je otevřena 365 dní v roce a určitě je na co se dívat. O tom se samozřejmě můžete přesvědčit vy sami.